Máme další dvě vsazený. Jednu takovou for fun za 10 kaček. To kdyby náhodou vyšlo, tak mám tady kolik, skoro 700 tisíc, ale to je takový opravdu vždycky jen pro srandu. Víte co? No a druhá kombík za 90 korun, což je takový přijatelný, což by mohlo být na tři skupiny, možná výhra 2200, když bude jedna chyba, tak 3-4 stovky, uvidíme. Ale víte co, opět je to zase něco, abych se mohl podívat na zápasy a podobně. To znamená, kdo má tipáč a má vychlastaný hlas jako já, chci si mě přidat do přátel, tak Carlos Benda a.k.a. Čurina je, že mám jít asi za půl hoďky až za hoďku streamovat tady s tímhle hlasem, což teda bude hodně zajímavý, ale slíbil jsem to, takže streamovat půjdu, ještě se opět napapám, no a uvidíme, jak to bude vypadat. Streamovat budu Van Helsinga, ta hra mě neskutečně chytla, Van Helsing, já nevím, jak se to přesně jmenuje, něco, nějaká Adventures of Van Helsing, bla, bla, bla. Je to úplně to samé jak Diablo, já už jsem o tom mluvil v předešlém denním vlogu a je to opravdu bomba, no. No jinak s tím už se mi taky poměrně rozrůstá, už tam mám trošku víc her, samozřejmě zatím jenom samý free to play gamesy, ale mám tady v seznamu přání, nebo jak se tomu říká, hru Darkest Dungeon se to jmenuje. Teďka stojí nějakých 23 euro, tak počkám, až to bude ve slevě. Ta hra je luxusní RPGčko, temný RPGčko a na rozdíl právě od PlayStationu, tady ta počítačová verze je i v češtině. Takže si počkám, až to bude ve slevě a budu pařit potom tady tohle. No, no a ve dvě mám jít do fitka, dneska mám cvičit s Petinem Glutaminem, se strupem, prsa, triceps. Jsem teda zvědavý, jak to odbouchám, no. To bude taky hodně zajímavý. No a teď jdeme něco dělat. Peťo, dneska strašnej pruser, víš, co se stalo? Co? Nevzal jsem si do práce selfie tyč. Tak někoho to? To je v piči. Teď mám z toho leg prese normálně. Dlouho, co jsme o nich mluvili. Jo. Jo. Dneska právě cvičím s Petinem, jedeme prsa a tricák, že? Možná lehce břicho. Budeme benchovat podobné pičoviny. Já jsem se pomaličku nějak rozmluvil, ale ráno jsem nemohl mluvit vůbec, vole. Ráno jsem byl normálně úplně, Dávám kalaju tak 14 život asi. Takže jsem měl bych makat dneska. Stačí, já si myslím, že 14 dní je tak akorát, že to stačí. To máte ještě 14 denních vlogů, vole, to je v pohodě, to ještě pár videí je, víte co. Nic, takže já teďka něco pošéfu na noťasu a za chvilku na to půjdem, co říkáš? Kurva. Máme za 10:09, konec fitka, konec práce. Dneska to byl sakra, ale opravdu sakra hektický den. Nevím, jestli je to dáno tím, že jako je 1. března, i když tohle video vyjde, počítám až tak za 20 dní cca, ale úplně jednoduše předtáčím, kdyby jsem kurva někdo šel teďka, no to je jedno. A fakt lidi jak sraček, no jinak, jak stále můžete slyšet, furt jsem nemocný. Ono ku podivu při tom tréninku to nebylo tak hrozně, jestli to bylo tím, jak jsem byl nějak jako rozpumpovaný nebo nevím co. Každopádně byla tady Peťulina, koupila mi nějaký Coldrex, potom nějaký Orofar, tady to je dobrý, to je nějaká čurákovina, to si šplichnete, vole, jak ptáka do huby. Ale pomáhá to. A snad se kurňa vyléčím, snad ty vole neonemocním, protože zítra máme jet s Peťulínou do Brna na nějakou, ty vole, co to tam je, do IKEA nebo já nevím do čeho, do nějakého takového hajzla. A to bude absolutně jako na celý den prostě zabitý den. Teďka je mi z toho špatně. Takže uvidíme, jak to bude. No jinak, jak říkám, dneska celkem pohodička, trénink s Peťou a nic jinak takhle se moc nedělo. Jedna věc, a co celkem je prdel, co lidi se tlemijou na Facebooku, jak svině, hlavně jako moji kámoši, tak přece jen se dneska něco stalo. Představte si, založil jsem si účet na Xboxu. Založil jsem, protože jak mám vlastně ten noťas, Microsoft, že jo, Mrkvasoft,
tak samozřejmě je to propojený s Xboxem, tak jsem si udělal účet, protože v listopadu si budu kupovat Škorpiona, Xbox Škorpion, takže prostě proč ne, no, tak jsem si založil účet už teďka a plno lidí, ono se to propojilo s Facebookem, takže to tam někteří lidi viděli a plno lidí, ty vole, Carlos, co je, ty máš Xbox One, kecáš, ty jsi prodal PlayStation, no úplně, ty vole, lidi to tam řešili, tlemili se mi, to je blbec, on z PlayStation přešel na Xbox a podobně, lidi ani piču, já se PlayStation nikdy nevzdám, jenom si k PlayStationu dokoupím, jestli ten Xbox Škorpion, rozumíte, že jsem zmrt a prostě nevím, co s penězma, no, jednoduchý jak facka. No nic, já půjdu, zavřu, zhasnu, ještě tady trošku pouklizím a hurá domů odpočívat. Uvidíme, co nám přinese zbytek dne a ty vole, zítra ta IKEA mě jebne. No nic, tak zatím. Je 8:30 ráno, já opět nemůžu teda pořádně mluvit, každopádně zrovna jsem měl telefonát a borec z nějaké zásilkové služby, že mi leze něco velikého, něco obrovského. Říkám, kurňa, co to může být? Říkám, kolik to stojí? A on je to zadarmo, je to nějaká něco velkého, vypadá to jak kolo, nebo... Ale je to v obalu LG. Říkám, LG, jo, tak to bude televize, no. Takže páni Arámové dneska mi vezou zpátky teda tu televizi. Z LGny. Samozřejmě je rozbitá, ta je netknutá, té se vůbec nic nestalo. Ale to jistě vy, co mě sledujete, moje denní vlogy, tak víte, jak to probíhalo a neprobíhalo. To znamená, televizu vesně, já jsem ji ani nikam nemusel posílat, vůbec nic dělat s ňou. Protože vlastně ta přijela do LGny, tam teda přes dva měsíce byla, teď mi ji přivezli zpátky. To je všechno, co se s ní stalo, jo, jako to je... Uvidíme. Každopádně, myslím, že zrovna je to i dneska, nebo možná už včera, kdy z České pojišťovny mi měli do 14 dnů na 100% zavolat po tom, co mě teda navštívil ten likvidátor, nebo to nebyl likvidátor, to byl nějaký jiný píčusek. A právě bylo mi řečeno, vlastně když odcházel, že do 14 dnů mě budou kontaktovat, co tedy bude a nebude dál. No, takže opět to samozřejmě nedodrželi, opět se přešvíl termín, opět se nic nedělá. A znova už po několikátý lidi zdůrazňuji, vemte si, jak ta společnost, Česká pojišťovna, jako, jak oni se chovají. Oni nejdřív mi řeknou, tedy, že tam dlouhodobě někdo onemocněl, OK, může se stát, ale stejně i teďka, prostě, když se mnou tedy už někdo komunikoval, byl, sepsal se mnou všechny ty věci, tak stejně opět bylo řečeno do 14 dnů a zase nic. Prostě, jo. Zase nic. Prostě. A teďka uvidíme, jak to budu řešit dál. Každopádně tam asi tedy budu volat, nevím jestli dneska nebo zítra, dneska je čtvrtek, asi to nechám až na příští týden a udělám to jednoduše, že to zdokumentuju. To znamená, jak tam budu volat, tak tam zavolám z jiného telefonu a tímhle telefonem ten rozhovor budu dokumentovat, abyste se fakt zasmáli, jak v České pojišťovně prostě mi budou opět říkat, ano, my budeme urgovat někoho, aby vám určitě do 48 hodin zavolal. Abyste to slyšeli, prostě to, co jsem já od nich slyšel už několikrát, více jak pětkrát. A uvidíme, jestli se to zase někam pohne. No. Tak jo, no, já teďka vstanu, teda zkusím se nějak zkulturnit a půjdu, najím se a půjdu pomalu do fitka, pak mě teda přijede ten balík, ta televize. Budu mít, ty vole, rozbitou televizu tady zase. Já fakt nevím, vole, co bude dál. Teď jdem teda něco dělat. A tak to vidíte, páni Arámové. Zrovna mi přišla televize. Dneska máme 2. března. Je to tedy 3-6, ty vole, vreden, únor, březen. Je to tedy nějakých kolem 90, přes 90 dnů. Televize netknutá. Z televizi se prakticky vůbec nic nestalo, samozřejmě není opravená, nemá cenu tedy ani otvírat nic, je to celkem prdel. No, to znamená, opět opakují Česká pojišťovna, televize druhý den, po tom, co se rozbila, si ji odvezli, přes 90 dní, kde ležela, pak mi ji poslali zpátky. Opravdu luxus. No a co teď s tím, no? Uvidíme, jak se tedy bude řešit dál to, co mi řeknou v České pojišťovně. No a tady s tou televizou, nevím, no, jako novou telku už mám, to jistě víte, takže asi zkusím prodat tady tuhle, nebo fakt nevím. Jo, ale asi zkusím prodat, kdyby měl někdo zájem,
si tu telku koupit. Je to 164 4Kčko, stojí teďka nějakých 42,5 tisíce, tak já nevím, za pár tisíc ju cvaknu. V té televizi je vpravo, na pravé horní části, kdyby takhle byla telka, tak prostě v pravé horní části je tečka, já to pak, když tak můžu ukázat, je to tak, prostě malinká tečka, je to pár pixelů rozjebanejch. Takže jako ta vada tam je, ale na druhou stranu není to vůbec nic hroznýho. Jako mě osobně by to vadilo, já bych tu televizi nechtěl. Na druhou stranu, jak říkám, není to vůbec nic hroznýho. Ta televize stojí 42,5, myslím, no, tak já nevím, za pár tisíc bych ji prostě cvaknul. Komu to nebude vadit, někde si udat, jako jestli na doma nebo do garáže. Na druhou stranu je potřeba brát v potaz, že jak říkám, je to 4Kčko a 164 cáku. Jo, jako ta televize takhle ve všech olech je dobrá, no, ale... Uvidíme, co s tím. No, a já teďka se pomalu chystám do fitka, ještě v rychlosti se najím, tady dopapám jídlo, no a půjdu do fitka, uvidím, jestli dneska zacvičím, ten krk je furt celkem v piči, a to asi slyšíte, že ten krk je hodně špatný. A odpoledne jedu s přítelkyní do IKEA, do Brna, to mám teda radost, ty vole. Celý den dneska bude těžce zabitej, no ale takový je život. No a co se bude nebo nebude dít v IKEA, jak to tam bude vypadat, to asi uvidíte v následujícím denním vlogu. Peace.